Ahoj, co to máš? Čau, to je krabice. Na co krabice? No, krabice od bot. Proč nosíš krabice od bot do školy? Protože na Mlýnské je charitativní místo. Když jsem se s těmi věcmi s bráchou hrával, tak jsem je teďka složil a dal do té krabice. A jakými? Ukaž. Tak pojď někam, kde ti to můžu ukázat. Teda, to jsi všechno koupil? Ne, tohle tričko třeba ne. To jsem dříve nosil, ale je pořád pěkné. Tohle tričko jsem si dřív hrál, teď už si s ní ale nehraju. Pak tady něco k nakousnutí, něco na umytí a nějaké ponožky. A co teď s tím? A tady zvoňte na kancelář a dál postupujte po šipkách. Takže nejdřív zmáčknout Bčko a potom 20. A kam teď? Tamhle vidím šipku. Dobrý den. Dobrý den. My neseme krabici od bot. Máte krabici zarezervovanou? Ano, to máme. Pro příště by měla být krabice zabalená, ale mám tady papír, tak to zabalíme společně. Krabice by měla být řádně označená. Máte štítek? Ano, máme. Perfektní. Takže je to krabice pro kluka 9 až 10 let? Ano. Je dobře, že zde máte kód rezervace, protože podle toho dohledáme balíček v systému. Tak to by měla vypadat správně zabalená krabice. Dobře, příště ji zabalíme a označíme. Děkuji vám za spolupráci a tady máte odměnu. Děkujeme. Naschledanou. To byl skvělý nápad. A kam ty krabice poputují? Dětem a rodinám, které na tom jsou finančně dobře. Na Vánoce to mohou dostat jako jejich jediný vánoční dárek. Tyto lidé například žijí ve azylových domech. Tak já taky jednu připravím, ale nejdřív si ji musím zarezervovat, že? Sbírka proběhne od 21. listopadu do 6. prosince. A více informací se dozvíte vy již brzy na Facebooku nebo na webových stránkách naší školy Mlýnské.